20 chlapů zaplnilo staveništní boudu. Účastníci školení o bezpečnosti práce. Na programu byla lekce o zásazích proudu. Též o první pomoci se mistr zmínil krátce. Pamatujte, chlapi, když je někdo proudem zasažen, nemůže se pustit zdroje, až kubou s ním křeče. Proto přes ruce bouchne, mu chopíme za paže, tím pádem se uvolní stisno, tady jsem to přeče. Cihla, fanka, tínka, řepik do prtínka. Náležitě poučeni rozchází se chlapi, taky parťák Jouza, který do 2 metrů narost. Ovaťák si čistí ty svý mozol na tý tlapy. Na duši mu pokoj nedá jedna velká starost. Myslí na to, že nejs práce, propustí ho píchačky. Čeká na něj celkem za tu ještě půra dřiny. Nutno provést opravu té porouchané míchačky. Probí tam někde bude vada elektřiny. Cihla, panka, tínka, řepik do prkínka. Zatím v rohu staveniště jen pár kroků odtud. Přidavači hrou do vyspa, do holinky křemen. Rozhodl se proto hnedle vyklepat si potu. Tož se opřel o míchačku, povolil si řemen. Holinka se špatně zouvá, když je pod ní onuce. Obalenou bahnem zouty není vůbec snadné. Nastavit jež taky bývá, zouvák se tva po ruce. A tak hrouda nohou třás a čekal, až mu bota spadne. Cihla, panka, tínka, řepik do prkínka. Dobře přihnal parťák Jouza a uviděl hroudu, jak se drží míchačky a třese se mu noha. Domyslel si, že tak jedná po zásahu proudu a život mu zatraceně rychle bere roha. Rozpomněl si na školení, na záchrannou zásadu, bez váhání přes závěstí udeřil ho prudce a že k tomu užil zrovna od krumpáče násadu, tím úderem přidavači zlomil v obě ruce. Cihla, panka, tínka, sakra do prtínka.